Když v Lipůvce se masky scházely před obecním úřadem na dopolední zvaní místních obyvatel na večerní veselici s pochováváním basy, to už byl v Kuřimi masopustní sraz před kulturním domem, před průvodem v plném proudu. V Lipůvce byly masky z části tradiční, ale ty netradiční byly velmi nápadité. Co bylo stejné jako minulé roky, tak trasa průvodu obcí a doprovodná kapela. Masky chodili dům od domu, aby pozvali všechny na večerní slavnost pochovávání basy. Těm, co nebyli doma, nechávali pozvánky v tištěné podobě ve schránce. Až do pozdních odpoledních hodin průvod masek táhl celou obcí. Yeah.
No. Kde seš celou dobu? Prava, dobrý. Kuří mě. Večer podle slibu se uskutečnila taneční zábava v místním sálu obecního domu. Kolem 10:30 se pochovávala basa, kterou řídil duchovní otec Lipůvky Robert Tesař. Thank you.
však přihodilo, nemálo se podařilo, něco se jí domrvilo, což nás trochu zakoutilo. Kdo tam hlučí, kdo tam šumí, ať nezmlkne a sem čumí. Nemyslete, přátelé, že to bude veselé, zas semelu, však to znáte, pěkně páté přes deváté. Poslední roky nemáme na deště moc štěstí. Po skončení smutečního průvodu pokračovala taneční zábava ještě dlouho po půlnoci.